Skoč tam. Jo. Udupej to. Pojď to dupat. Vado tupe, skoč tam sám, kurva. Pojď. Skoč tam. Nebuď sráč. Skoč tam, dívej se, jak je tam fajně úplně teplo. Jo, vypadá to útulně, ale nechci vypadá to útulně. Skoč tam, Vojto. Ne. Prosím. Ne. Prosím. Ne. Pojď, skoč tam. No, po tobě hodit to umývadlo. Tak pojď, hoď to po mně. Pojď. Ne, jdu na to. Sráč. Dívej, kolik je tu věcí. Víš, jak by se tady spalo? Nebo sralo? Do piče, proč mě zas točíš, vole? Já nechci být na kameře. Kurva! Víš, já jsem se ti úplně lekl. Takový posraný, ne? To bylo dobré, chci. Já bych chtěl. Jak to Vojtovi sluší s lopatkou? Ano, přesně tak. Sedni si. Hele, proč se točíš tak křivě? Abych se mohl zeptat, ale já ti to řeknu a ty to vykecáš. Skoč tam, Vojto. Zapade tam, skočím. Ne, nebudu skakat, fuj. Tak ne, no. Tak ne. Tak ahoj, mami.